Naše trvalé 19. promlení, že tak to nemá žádný dlouhodobý grant, nedaří se nám ho získat, a tak vlastně každý ročník vzniká na novo, často i s novým týmem, protože ty lidi nastupují, myslím produkční, protože ty lidi nastupují pouze na krátkou, několika týdenní dobu do hledy a pak zase ukázejí někam jinam, protože si takový tým nemůžeme držet. Přesto si se domnívám, že náš festival za 19 let vyrostl akci, která snad to uvidíte i na letošním ročníku, je vedle Karlovarského festivalu již kulturní události, kterou nelze přehlédnout. A ti z vás, kteří tady sedíte a kteří vlastně se s tím festivalem prožili 19 let, protože mnohý z vás se s ním setkal už na prvním ročníku, když jsem ho připravoval, tak sami nejlépe můžete posoudit, jak z malé myšlenky, z pár, doslova tisíci korun vyrostla tahle akce, protože pravděpodobně neměli jste ve své novinářské kariéře možnost jinou akci sledovat tak zblízka od narození až do toho jejího věku, tak sami můžete nejlépe posoudit, co se povedlo a jaký je to zázrak. A tento zázrak se bude opakovat i letos, protože zase po klasických problémech jsme dospěli k dohodě a podpořil společnosti ERA, která je letos generálním partnerem našeho festivalu, a dá se říct, že pro festival zásadní. Festival nemá žádného zaměstnance a vlastně produkci lidi nastupují vždycky na krátkou dobu, jenom na 3-4 měsíce, takže samozřejmě ti nejlepší přínosnou delší pracovní vztahy, pokud je najdou než náš festival, tak tam máme každý rok toto střídání nebo tento problém. Zásadní změna festival letos nečeká. Dá se říct, že festival se jaksi připravuje, nadechuje se k tomu, abychom ho dotáhli do 20. ročníku, který bychom chtěli udělat, pokud konečně štěstí bude finanční stát, děláme k tomu kroky udělat už s určitými změnami, jakými uvidíte, jestli se to povede, netýkají se toho, že by se měl obsah nebo jeho charakter, ale spíš se týká jeho rozmachu. Následující důležité datum pro nás potom je 14. března, kdy spouštíme prodej vstupenek na festival, a 22. po tom slavnostním zahájení začínáme ve zmíněném Sinestaru Anděl. Kompletní přehled termínů najdete ve vašich tiskových zprávách na tom závěrečném listu a pro vás pravděpodobně bude ještě zásadní poslední předfestivalové pondělí, kdy se sejdeme, jak doufáme, na hlavní tiskové konferenci na Novoměstské radnici. Opět. Novinky, protože na tom je to celé založené, že jo. Snažíme se mít samé české premiéry. Pokud nám někdo řekne, že tady ten film už se někde hrál, může se to stát, většinou se to stává v případě samozřejmě retrospektiv nebo portrétů významných osobností, především u těch portrétů významných osobností, protože pak bychom žádnou významnou osobnost sem nikdy nedovezli, kdybychom měli hrát od ní jenom to, co se tady nehrálo.
A někdy se mi stane, že nějaký film se mi tak hrozně líbí, že si myslím, že by ho měl někdo vidět ještě navíc, než třeba na nějakém menším lokálním festivalu. Takže odpusťte mi tyhle prohřešky, budu je dělat pořád, protože si myslím, že vždycky každá výjimka je nutná k tomu, abychom vlastně dodržovali pravidla. To je možná takové, co vás zajímá nejvíc, kdo přijede. Já jsem ráda, jak Štefan mluvil o těch filmech, které se mu líbí, tak já jsem ráda, že vlastně ty tři lidi, co můžeme říct, jsou takový, jejichž některé filmy patří k mým oblíbeným, které starší filmy, jako třeba Karol Diario, Drahý dědičku Nannyho Moretiho, které určitě znáte, kterému se říkalo Woody Allen italského filmu, ale teď se ukázalo, že je to mnohem vlastně různorodější tvůrce. A velmi se těším na to, že uvedeme i jeho nejnovější film, který bude uvádět pod názvem Máme papeže. Pak je to samozřejmě Sandrine Bonner a já si pamatuji velice dobře, když jsem ji viděla ve filmu Bez strechy, bez zákona, Samoa Nikola, Anne Zvardové, protože je to hvězda, která v téhle roli je vyloženě nehvězdná a taky ten portrét ukazuje její různé podoby. No a pak je to Lev Majerský a jeho film Vojáček, který jsem viděla kdysi. Na mě taky hodně osobně zapůsobilo, ale Majerský taky neuvěřitelně všestranný člověk a myslím, že jeho nový film Mlýn a kříž bude vyloženě objevem, protože se v něm kombinuje jeho stránka výtvarníka a filmaře. Tahle historka se váže k Nannymu Moretimu, kterou jsem nikdy v životě nepotkal a uvidím ho poprvé. A o němž, vy nevíte, mluvím už několik let, že máme přesvědčit Nannyho Moretiho, což, jak mnozí víte, kdo jste s ním přišel do styku, není jednoduché. V roce 77 jsem objel na studijní pobyt do Itálie, kde jsem psal svoji diplomovou práci o italské kinematografii. A dozvěděl jsem se od svých spolužáků na Centro Sperimentale, že v nějakém klubu promítá nějaký student, my jsem studoval techniku, který se jmenuje Moretti a promítá film, který všichni mladí v Žilině na mě chodí, se jmenoval Io sono un autarchico, jsem sebestačný. A byla to taková amatérská práce na 16. Nerozuměl jsem všemu, protože tam byly dost komplikované slovní říčky v italštině, ale přesto jsem pochopil, že se koukám na něco, co je zvláštní, co je jiné, než jsem do té doby viděl a moc se mi to líbilo. I napsal jsem stát o Nannym Moretim, bylo to poprvé v České republice, někdo zveřejnil tohleto jméno a moje konzultantka, paní Eva Zavralová, mi to nejdříve škrtla. Takže řekla, že prostě to do diplomové práce neplatí. Nepatří, což měla pravdu, moje dohady a odhady, protože jsem psal, že tohle je příští velké jméno italské kinematografie. Ona řekla, že diplomová práce, to můžu psát do publicistického článku, diplomová práce zahrnuje vlastně jakési vědecké výsledky, jakési zkoumání a ne odhady a moje nálady, co já si myslím. Přesto jsem to pak přeformuloval, aby to jako mohlo jít do diplomové práce a paní Zavralová mi to pustila, mám to v diplomové práce, že další budoucnost italské kinematografie bude směřovat k jménu Nanny Moretti. No a po 35 letech teď přijde osobně uvést na festival naše filmy,